Znovu obnovené farmářské trhy na náměstí Českého ráje v Turnově vstoupily v sobotu 11. července do své druhé epizody. Avšak již od časných ranních hodin pod přísným dohledem inspektorů státní veterinární správy. Ti přijeli do Turnova na kontrolu na základě anonymního udání již z minulého týdne, kdy regionální farmáři a prodejci obsadili prostor na náměstí po více než 3 letech opět poprvé. Státní veterinární správa se zaměřuje na kontroly hlavně živočišného zboží, což jsou mimo jiné také řezníci a uzenáři. Průběh kontroly popsala exkluzivně pro Jaspis Rádio bezprostředně po jejím ukončení sama organizátorka farmářských trhů v Turnově, paní Pavlína Honzů. Kontroly u uzenáře, dejme tomu původ zboží, on musí mít doklady o tom, že je skutečně výrobcem, které zboží je z jeho výrobny nebo které případně dokoupil, tak od koho. Kontrolují to, že má správně označené dobu spotřeby, že má správně teploty, že má zboží správným způsobem prezentováno, aby bylo, dejme tomu, chráněno před kontaminací a podobně. Další živočišní potraviny na trhu je třeba med dneska, tak zase, že pan včelař je registrovaný, že je med skutečně jeho, že nemá med na sluníčku. Kdyby tady byly ryby, jako třeba minulý týden, tak opět teploty, způsob skladování, způsob přepravy. Ty tady jsou celkem pod velkým dohledem a myslím si, že můžeme říct, že ty potraviny na nich prodávané jsou opravdu kontrolovány. A jak to dopadlo dneska? Bez problémů. Pokud vás, vážení posluchači, zajímají další informace o farmářských trzích, jejich zákulisí a taky třeba informace, jak se sami můžete do trhu zapojit, co by prodejci vlastních výpěstků, poslouchejte Jaspis Rádio od pondělí 13. července. V pořadu hostia spisu přivítáme právě organizátorku farmářských trhů v Turnově, paní Pavlínu Honzů. Jaspis Rádio, pořad hostia spisu od pondělí 13. července, každou hodinu